máme tady další road trip. Juhu! A tentokrát jedeme na cestu do známých oblíbených českých Budějovic. Na jich jezdím vždycky ráda. A když k tomu chytíte takovéhle počasí, tak je to podívaná jako z pohádky. České Budějovice jsou skutečně nádherné město a my se na veškeré jeho nádhery teďka půjdeme podívat. Samozřejmě nepojedeme autem jako nějaký líní Američani, ale nepůjdeme ani pěšky. A jak půjdeme? Dám vám malinkou nápovědu. A jak teda půjdeme? Ty chytřejší určitě pochopili, že se vydáme prohlédnout si Budějovice po vodě. A pak zazvonil zvonec a budějovické pohádky byl začátek. Ale po chvíli začalo pršet a pohádka se změnila v horor. Na řece se objevovaly podivná monstra a kapitán do toho vyprávěl děsivé historky. Když chytili zloděje, který kradl sůl a utíkal tady směrem k řece, tak ho tam pro výstrahu zazdili do toho štítu. Tak tam je takový zubovitý štít a tam jsou zazděný tři další zloději. Strašidelné, že ano. Měl jsem z toho zkrátka tak nějak divný pocit. Na druhou stranu Johanka, ta se bavila. Počasí na obalovačku. Já vám tady řeknu, že jsem z té vaší lodě pěkně vlhká. Musíte brát, že je léto, tak to je úplně normální. To je normální, že člověk zvlhne. Berte to tak, že je to příjemnější, když jste zvlhla takhle, než kdyby to bylo jako včera a zvlhla jste vlastním potem, kdyby do vás to slunce pálilo ve třicítce. Jasně, jenom nevím, jestli je to ta nejlepší jako možnost, při který člověk zvlhne, že možná jsou ještě lepší nějaký jako. No to je pravda, jako určitě znáte lék vašich babiček, že nejlépe se člověk vypotí kde? V posteli. Na cizím těle. Tak se léčí chřipka na cizím těle. Počátečním stádium. A kdyby bylo vedro, tak budete jakoby splavená třeba ze všech stran, takhle to máte jenom lehce ze zadu. Takhle, lehce ze zadu. Veškerá posádka naší lodi se zdá se baví, ale já cítím, že se blíží něco hrozného. Situace byla natolik kritická, že jsme museli zažádat o nouzové přistání. A je tam. Užijte si slunný den. Tak to byla hodně zajímavá projížďka. A teďka máme na plánu takový překvapení, na který jsme dokonce se rozhodli vybrat nějaké šťastlivé fanoušky. A to překvapení bude celkem děsivé. To překvapení byla totiž úniková hra týkající se vraždy. Jo, tak počkat, tady bude asi vidět úplný hovno. Ještě, že jsem se vybavil. Dnešní agenti mají smartfony. Stala se tu vražda. Takže lidi, já jsem Sherlock Holmes. Abyste byli trošku v obraze, řešíme tu vlastně případ toho, kdo zabil kolegu společnosti Funspace. Ale případ se zdá těžší, než jsme čekali. Začíná to být kritické, nikde ani stopa. Hlavní detektive, už jste na to přišel. Co tady děláte? Chlastám. No to... Kariéra je v háji. Žena mě opustila. Případy už nedokážu řešit. A ještě k tomu jsem zabil jejich kolegu. Teda, to jsem neudělal. Ale pak jsme se do toho vrhli a začali konečně řešit. Seberte tady všude otisky prstů. Ne, ještě líp, seberte prsty. Ale, jelikož nemůžeme nic najít, přichází druhá část. Party! Taky z toho máte pocity. Nejlepší. Zvládli jsme to. Taky. A za odměnu jsme si šli švihnout ještě laser game. Nejdřív krátká rozcvička a pak jsme z toho udělali pořádnej Matrix. Jak vám asi došlo, ostatní nás střílej, zatímco my natáčíme nový akční film Matrix 4.
ale jsi mrtvá! Po chvíli jsme se do té hry pořádně ponořili a pak z toho byla taková akce, že neznáte snad větší. Bylo to skvělý. Poslední dobou jsem si říkal, že laser game už nepřestává bavit, ale teďka se to změnilo. Kouře! A na závěr večera jsme se rozhodli odjet domů v pořádný závodníkáře. Johanka zvolila svůj agresivní styl, kdežto já jel takticky. A nemůžeš to jezdit jak babička zase, chápeš? Jako? Být, myslíš, že bych jížděl do strany. Nemůžeš jít tak bábr na kole, jsíš pořádně. Člověk vyjde a vidí tuto nádheru před sebou. Jaký tleskají? Nemám jak. Jedna ruka netleská. Petra Šafernová Ferníčka. A křece tleská. Na večer jsme si ještě projížděli České Budějovice na kole a užívali si nádherný západ slunce a po chvíli jsme nasedli do autíčka a dojeli do našeho krásného hotýlku. Máme tu další krásné ráno v přírodě. A v našem pokojíčku máme už ustlané postýlky, čeká na nás venku autíčko, takže jsme ready na to vyrazit na další den. Máme tady krásný den. Slunce svítí nad hlavou a my si ho jdeme užít. Tak, právě razíme na jídlo a četli jsme teďka na internetu hodně zajímavou informaci, která se týká zdraví, proto tady zrovna projíždí ambulance. A jedná se o překyselení organismu, což je v podstatě to, že jsme zvyklí, že dneska všichni žereme knedlíky a masa, vlastní uzeniny a tyhle prasárny, že všichni to máme rádi. Hranolky, burgery, smažáky, klobásy, párečky, langoše a majonézu s kečupem a kečup s majonézou a prostě všechny tyhle věci, které v sobě mají samozřejmě hrozně moc tuku a jsou těžko zpracovatelný pro ten žaludek, tak on si pak musí vytvářet ty kyseliny a pak jich tam má moc. A co je dobrý na odkyselení organismu? Na to je nejlepší prostě zelenina. A proto jsme se s Johankou rozhodli vydat se na snídani do zeleninového baru. A my jsme se samozřejmě rozhodli, že vyzkoušíme od každého trošku. Takže trošku tohodle, trošku tamtoho, trošku toho zeleného, trošku toho červeného, trošku toho slaného, trošku toho sladkého a prostě všechno. Těšili jsme se, že si společně užijeme ničím nerušenou pozdní snídani lomeno oběd, ale Johanku přeci jen něco vyrušilo. Mně to teda strašně chutná, ale mám trošku problém s tím, že mi tady jako některý lidi furt čumějí do talíře. A ještě k tomu jsou nahatý. Co to? No tamhle. No to snad ne. Takhle se dojídá. Hezký tu do papej. Po jídle jsme narazili na svatbu. A tak bylo jasný, že musíme vymyslet nějakou výzvu pro Johanku. Třeba, že se musí jít vyfotit s nevěstou, i když ji vůbec nezná. Pojď to a všichni se mnou, jo, Hanka. Nějaká drsná ta ženská. Máš fotečku? Já mám 3, na vejšku, na šířku, na všechno. To kámo, jak se máš, máte svatbu, jo? Kamarád, jo. Jo, a já myslím, že ty si někoho bereš. Ne. Tak si to užijte. Jedem zase dále. Před sebou máme něco dalšího. Bude to nebezpečné. Už se bojím. A je to parkour. Ale pak jsem si uvědomil, že mám strach z výšek. Já nevím, jak dolů teďka. Jsi jak koťátko uvězděný na stromě. Tak dobře, můj parkour stojí za prdlačku. A právě proto jedeme na něco daleko akčnějšího. Ale to až v příštím díle. Ajku, Johanko, my jsme rádi, že jsme vás Eliškou poznali, užili jsme si s váma super unikovou hru, nebejt vás teda, tak my bychom tam úplně schořili. Já jsem vás strašně ráda poznala, bylo fakt úžasné s váma prožít takový krásný večer.
nevěřila jsem tomu, že vás někdy uvidím. Splnilo se to a jste fakt úžasný lidi, takže doufám, že se ještě někdy uvidíme. Tak snad se nám někdy vrátíte. A budu na vás koukat, budu na vás myslet a zatím pár.